Pilní žáci. Zelená lidská postava se vynořila zpoza rohu a začala obcházet bílou zeď vily. Réno se krčil za garáží, a pečlivě studoval rozplizlý obrys protivníka v přístroji pro noční vidění. Zařízení bylo staré a mizerně skalibrované, ale nic lepšího neměli. Teoreticky by měl vidět svého nepřítele stejně dobře jako za dne. Prakticky hleděl na něco, co vypadalo jako rozmazané strašidlo. No, s tím nic nenadělá. Pravou rukou siel k opasku, sevřel rukojeť nože, prostředníčkem z ní odstrčil kožené poutko a vytáhl zbraň z pouzdra. Pak s pocitem tiché nelibosti opustil svůj úkryt za zdí garáže a vydal se tiše přes zahradu. Krok, dva, tři. Mokrá tráva klouzala. Napěl se, Naposledy odhadl vzdálenost, která jej dělila od protivníka, a rozběhl se k němu. Ještě běžel a už věděl, že má problém. Prozradilo jej cinknutí přesky na kapse, na kterou totálně zapomněl. Ačkoliv byly dvě ráno, chlap na hlídce byl bdělý a začal se otáčet dozadu ve směru zvuku. Veškeré plány tím okamžitě vzali za své. Místo toho, aby nepřítele hladce chytil připravenou levačkou pod krk a přivřel mu kyslík, narazil Réno do jeho ramene. Oba se zřítili k zemi jako dva pytle brambor. Při pádu vyletěl Réno do vinů z ruky a zmizel kam si do tmavé trávy. Teď na tom byli stejně, což bylo to poslední, o co Francouz stál. Oba muži se začali na mokré zemi rvát jako rozzuření psy. Réno vzal protivníka přes tvář prudkým úderem lokte, ale minul. Arab se vzepěl a schodil jej ze sebe jak hadrovou panenku. Musel mít nejmíň 15 kilo navrch a strach mu dodával hysterickou sílu. Začal do Rénoda bušit jako boxér. Réno se ocitl na zádech a snažil se vykrývat přilétající rány před loktím. Bolelo to. V tu chvíli přiběhl odplatu žák. Hodil nepříteli kolem krku škrtidlo vyrobené z kytarové struny a začal ho rychle utahovat krouživými pohyby, jako by točil volantem auta do ostré horské zatáčky. Mohutný muž přepadl dozadu, prsty si tápal po hrdle, ale struna už byla zaříznutá moc hluboko. Réno se převalil na bok a do žeber jej něco šťouchlo. Rukojeť ztraceného nože. Rychle jej popadl, opřel se o levý loket a s rozmachem vrazil čepel do hrudníku před sebou. Jak ji zase vytahoval, vytryskla z rány horká, vaská, kovově páchnoucí krev a stříkla mu do obličeje. Ozval se bublavý zvuk vzduchu unikajícího splic. Zraněný muž se narovnal v křeči, se třásl žaka z hřbetu, zamával rukama ve vzduchu a pak se tiše pomalu složil na zem. Tělo se ještě chvíli třáslo, než znehybnělo docela. Z temnot se vynořila třetí postava. Co to tam děláte za bordel? Ozvalo se syčivým šepotem. Vzbudili byste půlku krchova. Sorry, zachraptěl Réno. S akce mu trochu vyschlo v krku a nedokázal by mluvit nahlas ani kdyby chtěl posral jsem to. Nově příchozí kapitán Bode se sklonil nad ležícím tělem. Tuhej, konstatoval tiše. Zvedl prst k ústům v univerzálním gestu pšt a všichni tři na chvíli strnuli jako napjaté sochy. Kromě běžných zvuků letní venkovské noci nebylo slyšet nic. Zdálo se, že ve spící vile si smrtelného zápasu na trávníku nikdo nevšiml. Bode se trochu uvolnil, přiklekl zpátky k mrtvému a začal jej ohamatávat ze všech stran. Co tam hledáte, šéfe? Návod k použití, zašeptal Žak. Bode tlumeně zachrochtal potlačovaným smíchem. Debile, myslím, že ten parchant by u sebe mohl mít klíče. Ušetřili bychom si vyrážení dveří, vypadají festovně. A zatím jsme nepřišli o moment překvapení. Mrtvý u sebe klíče opravdu měl. Bodé si vsunul do uší lékařský stetoskop. Tiše se plížili chodbou jeden za druhým a snažili se o nic nezakopnout. Kapitán přikládal stetoskop ke dveřím pár vteřin poslouchal a pak se zase pohnul dále. U třetích se zarazil a poslouchal o něco déle. Pak zakýval na dva muže za sebou, ukázal jim k obrysu schodiště do prvního patra a čekal, než jejich siluety zmizí z očí. Jemně a opatrně zmáčkal kliku před sebou. Pohnula se a dveře se začaly nepatrně otevírat. Bombu! syknul Bode na myšeleta a nastavil ruku. Přistál mu v ní malý černý předmět. Bode to vyruce našli detonátor a poslepu jej odjistili. Kapitán chvíli odpočítával vteřiny, pak prudce škubnul klikou, otevřel dveře do kořán, hodil bombu dozývající temnoty pokoje, přirazil dveře zpátky a uskočil za roh. Ostatní, kteří věděli, co bude následovat, už byli pryč. Réno ustupovali jako poslední a nestihli ještě úplně zapadnout do krytu, když nálož explodovala. Dveře vyletěly ze zárubní a třískly do protější zdi, jako by je zevnitř nakopl vsteklý mamut. Za nimi vyšlehlo červené světlo a vyvalil se oblak dýmu a prachu. Světlo exploze sotva pohaslo, když Réno odjistil zbraň, vrhl se zpátky do chodby a proskočil do místnosti. V rohu pokoje spatřil postavu, která se snažila vstyčit z lehu na pahýlech utržených rukou. Vystřelil na ní dvě rány. Zhroutila se. Rychle se rozhlédl všemi směry okolo. Noktovizor mu ukázal dvě další těla ve směsici rozbitého nábytku. Ani jedno se nehýbalo. Tři, křikl Réno a vyběhl z ven. Místnost čistá. V tu chvíli se zhora ozval výkřik překvapení a hrůzy a v zápětí zarachotila dávka. Po ní nastalo ticho. Dus, dus, dus. Těžké kroky v patře mířící ke schodům. Réno a Myšele namířili zbraně směrem ke schodišti. Nestří ozval se unavený hlas. To jsem já. Každý je já, kurva Fix, zařval Bode. Jméno? Pady. Je tam čisto? Jo, Žák přijde za chvíli. Jdu dolů. Do světla baterky, kterou Bode rozsvítil, se stoupila postava s lyžařskou maskou na tváři. Muž sešel až dolů, posadil se na schody, zvedl ruku a škubnul maskou na stranu. Udělalo to z něj McLogena, irského dobrovolníka. Jí jmenoval se vlastně En Rachtach, ale to francouzi odmítali vyslovovat a říkali mu raději Pady. En Rachtach, zvaný Pady, si nadspal masku do kapsy a z jiné kapsy vytáhl stříbrnou placatici. S potížemi očrouboval víčko, ruce se mu třásly. Do úst se trefil na podruhé. Zabil jsem nahoře chlapa, řekl, když dopil. Čůrek alkoholu mu stékal po bradě. Měl na sobě sebevražednou vestu. Zrovna vstával z postele. On v ní spal, chápete? On v té vestě normálně spal. Zašrouboval láhev a zase ji schoval. Když mě viděl, sáhl po čudlíku. Nestihnul to. Ale těsně. Hodně těsně. Tu vestu budeme muset zničit, dokud jsme tu, poznamenal Michele, aby ji hastroši nezrecyklovali. Ty schody vedou i dolů, řekl najednou Réno. Uvědomil si to až teď. I když to bylo logické, taková milionářská vila přeci musí být podsklepená. Šestý člen skupiny. Bývalý policista Alber vytáhl svou vlastní baterku. Půjdu se tam mrknout, řekl na půl tázavěk Bodetovi. Ten jenom kývnul. Postava policisty zmizela ve stínech, ale v zápětí se vynořila zpátky. Jsou tam zamčený dveře, hlásil Alber. Bode přišel ke schodům do sklepa, sestoupil po nich a zastavil se na malé vlhkostí páchnoucí betonové plošince pod nimi. Ostatní se začali přesouvat za ním. Zůstaňte nahoře! křiknul Bodé přes rameno. Schýbil se k zámku, posvítil si na něj baterkou, vytáhl svazek klíčů a zkusil je postupně všechny. Žádný nepasoval. Mohli bychom ty dveře odpálit trošku plastiku, dodal Albers naživě. To není dobrý nápad, odvětil kapitán a zkoumal zárubeň prsty. Zadřel si třísku, syknul bolestí a škubnul rukou zpět. Že jsem si nevzal radši rukavice, to mám za to. Tak jsme to u útvaru dělávali. Ty jsi byl uproti drogovýho, viď? Zeptal se Bode a šťáral se jedním z klíčů pod nechtem, kam mu tříska zalezla. Konečně byla venku. Byl? A jednou jsme takhle, prosím tě, Alberte, vysar se na ty vaše fízlovské taktické postupy. Jinak jednoho dne zhebneš úplně zbytečně, řekl Bode a znovu obrátil svoji pozornost k zámku. Jo, kdybychom tak tušili, že tam sušej fet nebo třeba prachy v hotovosti. Proč ne? Jenomže toto je hnízdo skurvených teroristů a pámbu ví, co tam skladujou a v jakých podmínkách. Chceš vyhodit tenhle barák do vzduchu i s náma? Skočte radši někdo do garáže a přineste největší kladivo, který tam najdete. Zámek je dobrý, ale dveře fórový. Ty rozbijem. Albert možná neznal ty správné taktické postupy, ale síla mu nescházela. Po druhé ráně kladivem se dřevo kolem zámku rozštíplo a dveře se rozlétly do kořán. Současně se ze sklepa ozval divný zvuk, něco jako zapištění. Krysy? Nebyly to krysy. Světlo baterky ukázalo, že k železným policím na zdech jsou připoutány tři ženy. V případě té nejbližší, té, která znovu zakníkala strachem, bylo vlastně slovo žena přehnané. Mohlo jí být tak 10 jedenáct let. Na sobě měla jakýsi hadr připomínající pytel od brambor. Přes sírově bledou tvář se jí táhly pruhy špíny, pod nimiž bylo vidět několik krvavých strupů. Při pohledu na ozbrojené chlapy se pokusila vlézt pod polici, ale nevešla se tam. Zakryla si obličej oběma rukama a stočila se na zemi do klubíčka. Druhé dvě ženy byly dospělé. Jedna z nich musela mít přes čtyřicet, vlasy uší začínaly šedivět. Druhá byla mladá a vyhublá černoška, totálně apatická. Hleděla někam před sebe a nepohnula se, ani když jí obstoupilo několik mužů. Místnost strašlivě smrděla. Bode přistoupil ke čtyřicátnici, Posvítil si na ní zblízka a zdvihl jí jemně bradu. Zavřela oči. Zhasněte to, řekla mátožně, ale čistou francouzštinou. Prosím vás, jestli má teda smysl vás o něco prosit. Kapitán sklopil kužel světla k podlaze. Kolik je vás tu zavřených? Nedávno jsme ještě byli čtyři. Marie umřela. Nechali ji tu dlouho ležet, pak ji vynesli ven. Žádní další otroci tu nejsou? Nevím, asi ne. Nechte mě být. Bode povzdychl a otočil se k ostatním. Běžte sehnat ještě pilku na železo. Jestli jich najdete víc, přineste je všechny. A rychle. Máme fakt málo času. Ale přemýšlejte, co dál, protože tohleto. Si někdo musí odsrat. Dvě Toyoty dorazily k Ville krátce po deváté dopolední. Z prvního vozidla vyskákala celá posádka a zaujala obrané postavení. Nic se nedělo. Stromy a keře kolem zůstávaly tiché. Místo bylo opuštěné. Jenom ptáci švitořili ve větvích. Po nějaké chvíli se z druhého vozu vynořil i osobní strážce Omar a za ním sám Mahmoud. První pohled mu řekl všechno. Dveře vily byly otevřené do kořán a do přerostlého trávníku před nimi bylo zaraženo pět dřevěných kůlů. Na vrcholku každého z nich – Trůnila jedna useknutá hlava. Bezhlavá těla byla úhledně srovnána podél cestičky. K prostřednímu kůlu přitloukli neznámí útočníci i potrhanou a spálenou knihu, nejspíš Korán. Mahmud neměl v úmyslu jít se podívat zblízka. Celá ta scéna vypadala tak trochu jako pečlivě naaranžovaná past. Další vozidlo, které se objevilo na příjezdové cestě lemované vysokými keři, byl Mercedes luxusní třídy. Zastavil 10 metrů od Mahmudovi Toyoty. Ze zadních dveří vystoupil nový majitel vily Hadží Bashir. Mahmud ho znal až moc dobře. Většího kreténa, aby v celém Emirátu pohledal. Co jste to tady zase skurvili? Zařval Bašír místo pozdravu. Ti vaši lidi stojí úplně za hovno. Vyrazil směrem k otevřeným domovním dveřím. Stát! Zaburácel Mahmud velitelským hlasem. Nikdo nepoleze k tomu baráku, jasný? Bašír se zastavil a otočil. Co si to dovoluješ? Dávat rozkazy příbuznému emíra. Mám tě nechat spráskat byčem. Uh, pronesl omluvným tónem Mahmud, poklonil se a sundal si z hlavy imaginární pokrývku. Rač mi odpustit ctěný emírův bratranče z třetího kolena, že jsem neuváženě zvedl hlas na tvoji vznešenost. Jestli chceš, klidně vlez dovnitř. Jak znám tyhle špinavé káfíry, nejspíš tam někde před odchodem nastražili bombu na neopatrné idioty. Nechtěl bych zbytečně ztratit dobrého člověka, ale třeba ji objevíš sám a na vlastní kůži. Win-win, jak říkají ti prašiví američani. Bašír zrudl ještě více, ale chuť proskoumávat vilu ho zjevně přešla. Toto všechno ukázal rukou kolem a hlas se mu třásl vstekem. Je můj majetek! Jak se to o něj staráte, když necháte moji nejlepší rezidenci vydrancovat od banditů? Budu požadovat trest, Mahmude, pro tebe osobně přísný trest. Nesplnil si svoji povinnost – a já jsem vám všem už víckrát říkal, že si nemáte hrát na boháče a zabírat tyhle opuštěné vily po milionářích. Velké pozemky, plno stromů a živých plotů, to jsou neuhlídatelné objekty. Leda, že bych do každého nasadil 20 chlapů a tolik jich prostě nemůžeme postrádat. Kdybys včera nechrápal ve městě, ale tady, tak by tu teď bylo na kůlech šest hlav místo pěti. Nebo sedm, i s řidičem. Víš co, Hadži Bašíre, pokud ti vojáci nejsou dost dobří, zaplať si místo nich soukromou ochránku, ty šlech to jedna. Jestli to někdo bude chtít vůbec dělat, dost bych se divil. Bašír se nadechl k odpovědi, ale už nestihl nic říct. Mahmoud náhle zjistil, že leží na zemi, kam jej poslali zažité instinkty z několika bojišť. Jeho tělo zareagovalo na rachot palby dřív, než informace o ní stihla dorazit do vědomé mysli. Z terénní vlny na okraji pozemku blízkaly výstřely. Mahmoud se odvalil za Toyotu, kde byl aspoň trochu krytý před očima střelců. Zdálo se, že nepřítel se zaměřuje na Mercedes. Prásk! Země se zatřásla. To musel být nejméně zásah z minometu, takže přece jenom past. Kolem auta potácivě přeběhla postava. Byl to Omar. Skurvy syni, řičel. Z levého ucha mu tekla krev. Mahmud se zvedl, popadl Omara za pásek a nekompromisně jej stáhl k zemi. Kdo ví, kolik překvapení ještě tohle ráno zažijí. Omar neměl praxi z žádné skutečné války, jenom z pouličních rvaček, kde mýval díky své tělesné konstituci vždycky navrh. Tady ale fyzická síla nebyla k ničemu. Prásk! Právě včas. Jinak by z panikařícího obra byla krvavá kaše. Krvěchně! huhlal ležící Omar do trávy a hlíny pod sebou. Mahmud mu připlác dlaně na poraněné ucho, aby ho ochránil před dalšími rázovými vlnami. Proražený bubínek je svinstvo. To věděl z vlastní bolestivé zkušenosti. Prásk! Něco se kutálelo směrem k ním. Byla to jedna z hlav, kterou poslední rána uvolnila z kůlu. Zastavila se přímo před Mahmudem. Šklep, který stuhl na její tváři, napovídal, že před smrtí viděla daleko horší věci než nějakých pár letících min. Omar pořád ještě něco prskal a sténal do hlíny. Rozumět mu nebylo. Prásk! Mámůd si na Omara pro jistotu lehl ze zadu, aby ho nenapadlo zase vstát a utíkat. Já jsem to dopracoval. Chráním svého vlastního tělesného strážce, místo aby to bylo naopak. Jo, jo, bručel mu konejšivě do zdravého ucha. Skurvy syni jsou to, zlí, zákeřní, nebezpeční. Máš pravdu, Omare. Ticho. Další střela nikde. Možná už je povšem. A možná jenom čekají, kdo se neopatrně ukáže, aby ho odstřelili separátně. Díval se na hlavu. Hlava zírala na něj. Raději zavřel oči. Stálo ho to trochu úsilí, protože něco v něm se chtělo dívat dál a dál. Nepomohlo to. Za zavřenými výčky se Mahmudovi začaly promítat jiné scény, kterých byl v nedávné minulosti světkem. Koránová škola zasažená při vyučování raketou, změť dětských končetin vyčnívajících z cihlové suti. Otrávený v křečích se svíjející mu který se napil ze zdánlivě opuštěné studny deset zajatých emírových vojáků, křičících a prosících o milost před běžícími kamerami a maskovaní muži, kteří je v zápětí utloukli polními lopatkami k smrti. Hlas s měkkým marsejským přízvukem, jenž ty záběry nevzrušeně komentoval, jako by šlo jen o nudný fotbalový zápas. A víš, co je vůbec nejhorší, Omare? Poslední dobou to vypadá, že se od nás začínají učit. Povídku z knihy Mariana Kechlibara Krvavé levandule četl Tomáš Jirman. Ve studiu Národního divadla Moravskosleského v Ostravě natočil Bořivoj Vojnár. Knižní předlohu a další knihy autora lze zakoupit na jeho stránkách www.kechlibarnet.